chováme pár chamelonů laločnatých, ale jsou to pouze zástupci celé čeledi. Čili pojďme mluvit o chamelonech obecně. Jsou to zvířata, která jsou mimořádně přizpůsobená životu na stromech. To přizpůsobení zahrnuje ze stran sploštělé tělo, nohy, které mají srostlé vždy 2 a 3 prsty do takových klíštěk, které se ideálně hodí k obemykání větviček a větví. Chrápavý ocas je chamelonová pátá noha. Chamelon ho používá při pohybu po větvích, drží se větvi. Jejich základním rysem jsou oči, které jsou vysedlé. Víčka jsou srostlá a umožňují chameleonu takové teleskopické vidění každým okem zvlášť. Chameleon, který vypadá zdánlivě velice nehybný, je ve skutečnosti velice aktivní. Chameleon neustále propátrává celé okolí kolem sebe. Chameleonní oči umožňují zároveň ve finálním momentu lovu naprosto precizní odhad vzdálenosti. Chameleonní jazyk je zase unikátní lovecký nástroj. Jazyk celý je jako punčocha navlečený na tenké, dlouhé struně na kosti, která se nazývá jazylka. A v momentě výstřelu svěrač, který tvoří konec jazyka, jí prudce sevře, podobně jako mezi prsty střílíme pecku. A potom vlastně celý ten sval, včetně toho jazyka, letí směrem ke kořisti. A stejný sval, který pomohl k výstřelu jazyka, potom na druhém konci pomůže k lapení kořisti. Čili drobná kořist je doslova obchvácena tím svalem jazyka a už poměrně pomalu se vrací zpátky.